šestém místě se umístil Milan Pecen. Čtvrté místo vybojoval opět rakouský závodník Jurek Ondra. Jdeme na stupně vítězů. Na třetím místě se umístil Ondřej Diviš. Druhé místo vybojoval italský závodník Matteo Brenci. Vítězem kategorie Men Athletic se stává Luboš Chládek. Prosím společné foto. Toto jsou vítězové kategorie Athletic muži. Pánové, gratuluji vám.